Pojďte, děti. Je. Yeah. Tvoje první kolo vzpomínáš? Miliony mikročástic v krému CIF snadno a jemně odstraní nečistoty. Mami, podívej na moje brýle. A vdechnou život věcem, které máte tak rádi. CIF krém obnoví vzhled vašich oblíbených věcí. Kupte CIF a pomozte také o prázdninách. Na vaši účtenku čeká již více než 4 000 škol a školek zapojených v programu Péči o svůj domov pomáhejte dětem.